believed in. Pojď a drž to, stejné tempo, pojď! Pojď! Honzo, drž to, jenom v klidu, pojď! To co můžeš, ale celou nohu! Pojď, pojď, pojď! Perfektně, pojď! Pojď, to je ono, pojď! Pojď Honzo, dýchej, dýchej! Pojď Jare, pojď, pojď, pojď! A poprvé je to super, pojď! Pojď, dýchej, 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 dýchej! Pojď, dýchej! Dobře, závěr, pojď, dýchej, dýchej, pomalej se dýchej! Tak a já vám opět připomenu, že si můžete zakoupit losy do divácké tomboly. Zbývá posledních, nevím kolik lístků, ale hlavně poslední chvíle, protože se startem posledního závodníka tato možnost končí. Myslím si, že se vyplatí investovat těch 20 korun.